Základem každého zdravého a silného včelstva je včelí matka. Tu si sice můžeme zakoupit, ale my si dnes ukážeme, jak takovou matku vychovat. Každý včelař chová matky tak trochu po svém. A takhle to děláme my. Celý proces začíná přelarvením nejmladších larviček. Ty najdeme v plodišti a vybíráme pouze z těch nejlepších včelstev. Při manipulaci s drobnými larvami si děti procvičí svou jemnou motoriku. Pomocí přelarvovacích lžiček přenášejí dělničí larvy do připravených mateřích misek. Loučku s larvičkami vložíme do chovného úlu. Tak Adame, vlož ji tam. Abychom vylíhlou matku snadno našli mezi ostatními včelami, je nutné si ji označit. To se teď vyzkoušíme na trubcích. Můžeme použít opalitové značky, značící barvu nebo fixu. Stáří matky poznáme podle barvy. Každý rok totiž značíme jinou barvou. Bílou, žlutou, červenou, zelenou a modrou. Zkuste to taky. Tak na viděnou v příštím díle. Ahoj!